Zdravím vás, tady Červíka, vítejte u dalšího dílu ze hry Dishonored. Tohle je 15. díl a jak můžete vidět, minule jsme skončili, vlastně jsme minule dokončili misi a dneska už vezeme Sokolova a i tady s panem Samuelem, který vypadá Krisa, vezeme ho domů, tak jsme minule skončili. Když se zbudili na horší časy, tak si sedneme nějak kultivovaně. Stejně je stane, že mám 16 FPS a jako, že by to se to nějak sekalo, se říct nedá. Ani no. Skoro vůbec. Tak už tady čekají. Nepamatuju si, na co jsme ho potřebovali. Nevím. Sundáme si masku, ano. Tak jistě, jako. Já vždycky. Díky, telefonu si budem. Ukrývat ve stínech. Jo, super. Normálně se podívám, že posledná z strany. No vlastně máme očistit svůj život od toho, že jsme Prey zabili někoho. Zabili jsme tu kněžnu s tou malou Emily Prey. Že to není pravda. Spánek zní dobře. Napřed si trochu pevně popřeju dobrou noc Emily. No a půjdeme spinkat. Tak co? To nám to hezky začíná. Začíná to, že jdem spát. Super. Tak by nám to mělo končit. Jsem zvědav, co se bude dít dál, popravdě 15. díl, jako 15 dílů, plus minus sečteno potrženo, to máme přibližně, no, 5, tak 8 hodin hry aspoň, už to bude, ne, spíš tak 7 hodin hry mám nahraných a to jsem jen točil. Tak, a zase, že trochu prosím se napokojit, že bys, když to řekla mi, že směry, že mám utíkat sem. Jo, to je dobrý nápad. Emily, měla by se zvrátit do své pokoje, já budu tady. Můžeš se tu schovat kdykoliv budeš. Ti budem hodní, tak proč ne, že? Až se vykoupe, jdem za Kalistou, co vy na to dám si spršku, nebo vanu. Tak jistě, já by ti to nebudu radost, tak korvu v pokoj. Nové vodítko k misi. Co takhle nějaký item? Sokolov, super, toho fakt potřebuji. Tako tady si spinkala. Co čteš? Tak to ti schvalu. Tak. Zvláštní. Občas poklesy. Avšak vy už jste zvyklí. Co ten Sokolov dělá tam? Ječko. Úkolinové. Výslech, dvorní lékaře, to je zatím, jestli se možná přímo udeř na ty, co jsou delegatovi. Jo, výslech ti Sokolova, máme výslech na Sokolova, super. Schopnosti. Schopnosti, máme 4 runy. Dáme si nové. Žhavé lejno, ne, žravé lejno dokonce. Já by dala jim žik, prudký pojiv před na další vzdálenost. To se nám určitě zatím nic. Tak. Tak. Sokolov. Zřejmě tady vevnitř, tady tenhle pan Lord Pendleton, jeho bratr, nebo Leperčov, jeho bratry se musel zabít. Paní lékař, že se skoro znázu, vlastně až dělám vás před to konovit, co je. No já, co je, ty. Tak, Sokolové, pojďme! Ten vypadá, tyjo. Tady celkově všichni vypadá jak Krisa. Tvoje síla vůle je legendární, chlape, ty mě strašíš jen třími slovy, jo. Já se tady s tebe složím, uvidíme, jestli mají Krisy hlad, možná bych tě mohl nějak uplatit, Sokolové. Jako peníze na zbyt nemám a jako Krisa mohla zjet, jako fakt? Nevím. Tak jo, já ho nějak uplatím. To! Kámo, super. Výslech, volíte na prostě zpěrán kopsi úplatek. Aha, co mu dám, pendrek nebo co? Mu dám sladké rohličky od Marfuse. Co, s Pierrotem, kde je Pierrot? Tak jsme, Piero je nahoře. Tak, Piero. Tady seš. Co se lekl, ty? Tak, co tady děláš?
Jasně, jasně, jasně. Hele, hele, co tam dělal, chlape? Já tě viděl. Co tam je? Řekni mi to. Já se tím pádem kouknu taky. Aha, on šmíruje tam tu ženskou, tu pokouskou. Tak, jestli budeme moc, tak se taky koukneme. Aha. Prosím, prosíš o moji, co? O co prosíš? Jsem si teda pusu. Ano, ho zdrbem, že se to. Ho zdrbem, že se dívá. Já se taky rád koukl, ale. Počkejte. Taková opuchla baba. Co to? Piero, ty máš choutky, chlape, to je hrozný. Čau. Upozorněme, uhní, ženská. Uhní, říkám. Maria, kdyby aspoň něco šlo. No, nebudeme to rozto. Nebudeme to rozvádět. Hergo, to je hrozný chlap, on zdrhá jak maratonec. Stůj! Potřebuje nějaký to. Čistě teoreticky jsem si jednu láhev koupil, však proč ne, že? Tak mi udej, prosím tě. Je mi to jedno, hlavně mi udej, já se chci pohnout dál, máme přibližně 7 minut za sebou. Jo, chci. Jestli bude stát kolem 500, já ti to normálně narvu, tu flašku vezmu a narvu ti do ucha. Vezmu si tu brandy, však co? Tiché, je dostat nové vylepšení na základě schématu, které si Pěrovi přesunuje ze své vylepšení. O, super, tiché boty. Vylepšení, vylepšení, koukneme se na vylepšení. Máme 2310 peněz. Korun českých. Stišek krok ode Mika, tiché boty dvě. Zase maximální množství nábojů o 10, celkově 20. Hele, granáty nepoužíváme vůbec, kapacity ne, žiletkové miny vůbec. Taky ne, pistole taky ne, křížení mečů. To už jsem si kupoval jednou. Jsme zloději tady. Tak zboží, dejme tomu zboží. Kolik máme? Munice do kuše. Sokolů vedu se pěru, bušení lék, vlastním 10, vlastním 9, to nevadí. Runa 500 za runu? Wow, slevnil jsi, kámo. Dobře ty. Aha, jako jsi měl jednu, jo? Super. Tak kupujeme. A ty jsi koupil co? Žmarju. Piero, já se z tebe pomátu. Nabi... To jsem neviděl tady. Přesnost kuše. Lepší je rozptyl a stabilizuje měření kuše. 300 dostřel kuše. Šipka do letidla rychleji. Nabíjení kuše rychlejší a umožňuje automatické nabíjení. Automat! Automat beru. Koupit. Tak, bojová uspávací šipka účinkuje okamžitě a to i v boji. Výborně. Dostřel kuše a přesnost kuše zatím nepotřebujeme. Zpět. Pokud se nepletu, ano, máme si runu zkratovat a jiné věci. A teďka, kde máš ten chlast? Jo, super, no, tak. Valas? Toho ani neznám. Já chci ten chlast! Kde máš ten chlast? Ne, to ani mě ne. Kde ho máš? Já tu brusku zapnu a dám ti tam hlavu, dej. Chlape. No nic. Jdeme teda. Jdeme teda tím Sokolovem. Nevím, jestli už máme za ním jít nebo ne. Tak. Žík si vezmeme. Mám ten chlast, zřejmě. On mi to ještě nedal? Ty paznechte pojď sem. Prostě podám, Piero. Udělám z tebe jogurt normálně, Piero z tebe bude. Pojď sem. Tě podusil, ty. Takže to tam bude mít. Potřebuješ tvoje jedinečné, potřebuju tvoje jedinečné služby. Neštuj mě, chlape. Nebo nepoužívám brusku. Tady to má. Za 100 pade. To je nic.
Hurá, pridal jsem za ní mění 150, to tady mám za... Vlastně to je dost, když se na tě přemýšlím. Teď jsem utratil všechny peníze, co jsem zatím ve hře získal, takže... Zkusím, jak tak už vypadá. Wow, je tam ten kruh. Super, líbí se mi, že vylepšení na zbraní jde vidět. To se jen tak nestává. Stává, ale... Tak, našel jsem ti láhev King Street. Černo. Tady máš flašku, ti rozbiju hlavu. Sice jsem ti chtěl dát předhodit krysám, ale tak víš co. Kam jsi schoval? Už taková baňa to byla. To je jedno. No jistě, maloval si. Já jsem tě viděl, ona byla ve vaně. Zezadu, víte? Malovali zezadu, víte? Takže budeme zabít Lady Boylové. Super. Takže půjdeme zřejmě na nějaký maškarní bál. A tahle maska není to. Ano, všichni tam budou, já nevím, za Dalmatiny, ta kočička, já budu za nějakýho vraha, to je super, fakt. Tam zamíchám to, splynu s davem, jako. Takže tohle bude další zásadní mise. Ať vám přeje vítr. Mé větry nech na pokoji, kámo. Nezahrávej si s něma. Kolo. Otáče. Zaškodní Lady Boilovou. Opluje. Odpluje. Všiml jsem, že se těch stane večírek zbojilo. Chtěl bych vás požádat o malou lásku a za tuto zprávu lordu Šavonovi. Šavonovi. Šavovovi. Kam asi vzpomenu v dalším díle, tak možná jo. Aha, to je pravdu jednu šavu. No, čem je to? Pane Regante, máte chvíli? Tak vidím, tak ne. Tak. Šemi, tady spravuješ, kámo. Jede, dobře, jezdí, jezdí. To bude zábava. Ano, jsem naprosto připraven. 12 minut sice uběhlo, ale jsem připraven jako nikdy. Podrbeme nohu, nasadíme masku, která vypadá fakt cool. Teď jsem si vzpomněl, jak jsme na začátku. Takže zřejmě nová mise. Jsem si vzpomněl, jak na začátku jsem si kupoval ten zoom do té masky. Že jsme ho využili, že? Ani jednou. Super. Pokud nechceš zabíjet, můžeš na přítele. To bylo rychlo. Tak. Jdeme na party hard. Přejeme nějaká pařba v Las Vegas, baby. Byli to talbojové? Co to je za talboje? To vypadalo dobře, teď se dívejte nahoru. Super. A co jako? Mám jako jít rovnou teďka? Co si myslíš? A počkej, kámo. Tady je nějaké molo. Fakt díky sem, jako to jsi mě teda vysadil na hodně dobrém místě, to se musí nechat. Tak nahoru nebo co? Počkáte. Jedna z dám rodiny bylo se vinuje, zjistí, která je na maškarní mečku splín. Zdavem a najdi cíle, jdeme na maškarní večírek, jdeme pařít. Roztočíme naše ladné bočky, bučky, naše ladné boky, v případě mloky. Tak, kde jste? I když budem trošku... Čím se schovával meč? Teď jsem asi napil Eliku. Čím se schovával meč? Zbraň se schovávala... Přidržením něčího. No. Právě mi někdo dole zařval, řekl bych můj otec. Chtěl jsem zjistit toho zdravím, jestli se na tohle video díval, ale zřejmě ne. Velmi zajímavé. Čím se schovávala ta zbraň? No, to je jedno. Myslím si, že to je teď v tuto chvíli jedno. Fkem. Jo, super.
Tak. Ne, počkej. Jak na něho? Ty parchante! Počkej, takhle, tohle jsme neměli v plánu, děcka. Tohle nebylo vůbec v plánu. Ty. Takže, tohle jsou ti... Boilové? Ne, to boilové jsou ty segry. Od poslední pozice. Tohle jsou zřejmě ti... No ti neřádi, co nám... Co říkala, ať si na ně dáme pozor, tak zjevně jsou tak silní, že si fakt na ně bude muset dávat pozor. To je nějaká stráž na nohách. Už jsme je párkrát viděli. Ale já nejsem si jistý, jestli je dobré jí tady má. Tak proto půjdu radši tady má. Zajímavé. Vypadá to dobře. Vyloženě ten steampunk. To, když se na to kouknete, ta hra, co se týče grafiky, tak není to nic extra, ale prostě, když se na to kouknete z pohledu, tak už jo. Fakt. Tam nějaký parchant, další parchant, tady balony, ohněstroje, nejdou slyšet výstřely, což je výhoda pro nás. Ale zřejmě asi ne taková, že... Asi ne 100%, já i bych se koukl... Co to bylo? Fuj, Chrissy! Palte pryč. Zřejmě, v životě mi neubíraj. Zvláštní, že i Chrissy můžeme zabíjet. Ale jako je to docela nepříjemné, když nám... Aha, tak tady bude zřejmě větší problém. A už nám berou hapečka. Tak super. Utíkaj, kurvo, utíkej, honí tě. Chrissy. Musíme někam. Jako, omlouvám se. Zde fuj. Tam žerou lidi. A. Počkej. Už hezky. Ohoho. No. Tak to jsem tady ještě neviděl. Počkejte. Poprvé jsme zda použili zoom. Já bych ho asi netrefil. Já schválně zkusím trefit z té dolky. Akorát netuším kam. Pardon, soustředím se. To mě nevidí. Což beru jako výhodu. Ale popravdě... V tuto chvíli spíš nevýhodu, protože... To on nejde zabít? No super, no, to jsem fakt chtěl vědět. Je. Kašu na vás, jdu do popelnice. Fakt logic, ano. Tak jo. Tak se pohneme dál. Ty Chrissy, fakt jsem rád, že tady jsou, jako to. To nadmíru jsou spokojen s nimi, prostě, jako Chrissy, a zatleskáme si. Nevím, těžko říct, jestli mám zabít, nebo co. Co s něma udělat? Jako šipky do kuše budou pořád, jo. To. Akorát mě trochu štve, že... Nestřílej hlavně. Tak super, obyčejný náboj. Náboje tady taky budou, ale je dobré, že můžeme střílet. Je dobré, že můžeme střílet nýbrž. Je ohněstroj. Přestože nemám zrovna dvakrát moc extra zvuky. Náboje nechci. Nic, to mi stačí. Protože nemám nějak moc extra zvuky, tak střílet můžem, protože tam je ohněstroj. Teda doufám v to aspoň. Ti lukostřelci mě... Seru. Smolí mě, pánové, smolí mě. Ale jak kolem nich mám projít? To ani nejde normálně. Žmaria, tyjo, co... Popelnici takhle dá. On jde tady, má ten... Tak, popelnice mě ochrání především. Ha, najdu tě.
Vždycky, když došlapne, jak to naskočí hezky. Nevidíš mě, nemáš volhek, já jo? Co ty? Ty jdeš taky. Si vás obejdu. Kde jsi? A ty, proč jdeš zpátky? Jsem vás chtěl... To je, sakra. Tak a teďka jsme se dostali do prekérní situace. Kam máme jít? Jestli všichni jdou tam, tak to je úplně úžasné. Teď jsem to zakřik. Super! To než si rovnou zatačí kankan, pánové. Jako času dost. Ten už je pryč. Ten zjevně taky. Na něj zkašlím na co. Jdem pryč. Po případnou mzeju necháme otevřenou. A tam jsem hodil toho. Výborně. Já bych docela rád věděl, jak je zabít. Jako, to by se hodilo víc než dost. A co jako? A jak to mám jako přelíst? Počkej. Nesmí mě vidět, doufejte za mě. Hezký sklus. Jsem takzvaně Tomáš sklus. Běž. Dostal se do neutrální zóny, stá si s plynou s davem. Schovej meč, korvo. Jsem naprosto normální. Tady proletěl kolem mě. Papír, pojď sem, papír. Ne, nechoď, dobrý. Dobrý den, madam. Mati, tady bych ho uškrtil rovnou, tyjo. Tak. Tady party u Bojlových. Tam někdo je. Tak, klíčová dírka. Tak, dej sem klíč. Tak ne. Bude to skvělé. Potřebuješ klíče domovní brány, který má tenhle pán. Ne, nevím. A jak se tam dostat, prosím vás? Hoznabále. Metý, ahoj. Ježišmarja, co to je? So sexy. Hoj, tady ty ruky a ty nohy tady, to je dobrá maska. A zadek, poplácím tě po zadečku. No tak ne. Bez drubu bych umřel, ano. Je mi to jasné. Chudáčku malý, poty otrhaný. Já na vojnu nepojedu, až budu mít nový... Copyright! Ne, dobrý. Pozvánku prosím, nemám. Počkej. Já mám pozvánku. Počkejte, spadla mi. Já bych to docela rád vzala. Ne, já jsem korva. To jsou... Oni mě pošlou, ať se někam... Ať jdu někam prostě, ať se... Pozvánka na bal. Jo, to byl ten papír, co tady letěl. Vy jste mazaní. Už ho mám, už jsem si tady... Už jsem mu našel, byla v peněžence. Pozvánku, prosím, dej mu. Tady máte, zatím mi si nechám, ještě nejsem připraven jít dovnitř. Ještě si musím zajít na záchod, ty vole. Tady máte. Prosím. Je pravá, nemusíte to šifrovat, je pravá, naprosto pravá, já jsem Korvo Katano. Tady, pane. Výborně. To mají teda hezky debilně udělané, že tady takhle člověk musí obcházet, normálně by vám strhl body být nějaká inspekce. A co jako tady, pane? Wow. Děkuji ti, Seržo. Protože jsme zvrácený parchant, že vypadáme zase, že ta maska vypadá zase hrozně, jak už u někoho. Lady show, dej kdo. Účesí, make-upy, řasy a všechno. Kdo je to? To je Korvo Katano. Ježišmarja. Tři flagy. To je jako lady tohle, jo? Jo, to je lord show. To je ten vlk a vypadá hezky vyhuleně, teda zase musí nechat. Tak je 24 minut. Nerad mu tu zprávu. Já mu dám. Nůř. To je ta pozvánka. Jedno.
Pendleton je zbabilý líný pytel sraček, ano, děkuji ti, to opravdu potěší. Tak večírek u Bondiovi. Jít do tanečního sálu sídla Boylových, zůstat na zahradě. Takže zůstaneme na zahradě. V dalším díle se tam koukneme. Moc krát vám děkuji, že jste se na tohle video koukli, pokud se vám líbilo, dejte like, po případě odběr. Pokud se vám tak moc líbilo, můžete dát hezký komentář, po případě špatný komentář o tom, co se vám na tom nelíbilo. A uvidíme se příště buď u Dishunnered nebo u nějaké jiné hry. Takže, čauec.